Protože všichni jsme takový prostě samej faldík, menšíci. Tak jednou potkala maminku Milana Wagnera, to je herec z Brna, který teď hodně dělá s Mirkem Horníčkem tady, a povídá: Gizelko, ty jsi zubatý, krásný, poraž. Mám, paní Gizelko, vůbec ne. Já nedržím žádnou dietu, já se nijak neomezuju, totiž ta tloušťka, to není otázka jídla, to je otázka povolení tady těch svalů břišních. A maminka povídá: no tak to, co s tím máme? Ona povídá: podívej se, musíš cvičit. Ona páče, to bych se na starý kolena jedině před tátou zesměšně a někam běhat tam necvičím. Právě nikam. O tom nikdo nebude vědět. Ještě již rodina spí. Jak máte vysoko pelestě u posteli? Maminka povídá: no asi takhle od země. To je ono. V tichosti vstát, lehnout si, zasunout špičky pod ty pelestě, dát ruce za hlavu a bez pomoci rukou dělat sedy. A docvičíš, nikdo neví nic, jdeš dělat snídaní. Maminka to zkusila jenom jednou. Zasunula nohy, dá ruce za hlavu, ani se nepohnula, postele se rozlítly a táta si zlomil křiční kost.